Honzo, já mám strašnou radost, že budeš součástí České investiční konference i letos. Zrovna včera jsem koukala na tvůj Twitter. Tvůj fond nedávno oslavil 18 let od založení. 27 miliard pod správou a 120 000 klientů. Jak bys zhodnotil těch 18 let? No, mně to skoro přijde, že to uteklo strašně rychle, protože tak nějak ještě stále mi přijde, že když jsem začínal, tak to bylo včera, jak včera. A je to jako krásných 18 let, samozřejmě byly jako doby lepší, doby horší, určitě třeba, řekněme, když to rozdělím na 3 šestiletky, tak ta poslední šestiletka jako z mého pohledu byla asi ta horší, ale i tohle to patří k investování a já se s tím nějak musím poprat. Určitě, když se podívám teď po těch 18 letech, tak to, co jsem si na začátku nedokázal představit, je, jak ten fond může být veliký, kolik může mít vlastně klientů. To jednoznačně překonalo všechny moje představy, které jsem na začátku měl. A vlastně jsem za to vděčný, že jsem dostal tu příležitost ten fond takhle řídit a že tolik lidí si v tom našlo vlastně svůj nástroj pro své investiční cíle. Jak je to vůbec pocit, když víš, že spravuješ 27 miliard a teď ti během jednoho dne portfolio udělá 10% a ty si jen tak řekneš, tak dneska jsem vydělal 2,7 miliardy korun. No, je to, jako ono se to takhle často nestane, to je samozřejmě pravda. A je fakt, že já většinu času jako přemýšlím spíš těch procentech, že si ty částky až tak neuvědomuju, protože svým způsobem jako nepřemýšlím nad tím, že chci vydělat miliardu. Jo. Spíš přemýšlím nad tím, že vlastně očekávám, řekněme, od té společnosti, aby její fundamentální hodnoty vzrostly aspoň dvoucifernou hodnotou v procentech. A to je vlastně ten styl uvažování, stále se pohybuje kolem nějakého procentuálního zhodnocení. Samozřejmě on pak ten dopad jako na velkém portfoliu je podstatně větší. A zase taky pravdou je, že díky tomu, že tam je 120 000 klientů, tak většina, jako není tam nikdo, kdo by třeba vlastnil půlku toho portfolia, takže i pro většinu lidí vlastně ten dopad je podstatně menší. Z mého pohledu asi to, co si mnohem víc uvědomuju, je těch 120 000 lidí. No, musím říct, že když si vezmeme, že tady v Čechách je skoro 11 milionů lidí a 120 000 klientů, tak to je vlastně procento populace. No. Stalo se ti někdy, že vyloženě za tebou někdo přišel a řekl, pane Hájku, já mám peníze u vás ve fondu, děkuju? Jo, to se mi stává, to se mi skutečně stává a vlastně je to jediný způsob, jak já můžu poznat, že vlastně se bavím se svým klientem, protože já se většinou s lidma nepotkávám, nejsem u toho prodejního procesu a pokud se mi oni sami neidentifikují, tak já vlastně ani nevím, že jsou klienti mého fondu. Stává se mi, že mě někdo pozdraví, ale tam dost často se stává i to, že já mám nějakou činnost se studentama a ač bych strašně rád si všechny pamatoval, tak občas se mi stane, že prostě na první dobrou nevím, kdo mě pozdravil, ale tuším, že to souvisí ať už s fondem, který spravuju, nebo vlastně s těma dalšíma činnostma, které mám. Takže ano, stává se mi to. Mě by zajímalo, ty asi neinvestuješ do small capových nebo mid capových společností, jenom do large capů. A není to úplně tak, ale je fakt, že s tou velikostí fondů mě to trošičku jako vytláčí vlastně směrem k těm větším společnostem. Já jsem historicky, a vlastně ten fond nikdy nebyl postavený tak, že by měl být primárně large capový. Vlastně ta myšlenka byla, že to je takový ten all-round fond, kde najdu příležitosti, tak tam se vlastně podívám. Ale samozřejmě tím, jak ta strategie je vlastně definovaná, že je to 25 stejných pozic, to znamená v tom portfoliu. Ty musíš mít teda procentuální u každé akcie jako vlastně ve u každé akcie stejný. mám jako vlastně 4% v tom portfoliu, nesnažím se vlastně mezi nimi diferencovat, tak pochopitelně vlastně takhle koncentrovaná pozice, pokud bych to měl v nějaké malé společnosti, tak by to třeba už mohlo znamenat, že tam musí mít 10%. A to samozřejmě už je něco, do čeho já se nepouštím. A z jakého důvodu? Že už je to velký riziko? Svým způsobem chci mít tu možnost jako nenápadně do té společnosti vstoupit a i nenápadně vlastně odejít. Já nejsem ten typ, řekněme, aktivistického investora, který by se přímo podílel třeba na tom, jak se ta firma řídí.
Spíš si vlastně vždycky jako investor kupuju kvalitu toho managementu a očekávám, že vlastně oni to budou za mě řídit. A i z toho důvodu jsem radši, když tam jsem, jako řekněme, většina těch mých pozic se pohybuje do 1% na ty společnosti, na majetku ty společnosti. Je fakt, že myslím, že tam mám asi 3 nebo 4 společnosti, kde řekněme ten podíl je už kolem 2%, ale na tohleto jako výrazně nechci jít. Když kupuješ nějakou akci novou, tak mě by zajímalo, když ty nakoupíš do portfolia, tak jsi schopen hýbat s cenou? No já se právě snažím nakupovat ty akcie tak, abych s těma cenama nehýbal, což samozřejmě vlastně pak znamená, že jak je fond velký a vlastně tu pozici, že vlastně když se budeme bavit, ten fond má 1,1 miliardy dolarů. To znamená, když to rozdělím na 25 pozic, zhruba se bavíme o jedné pozici, která je 40-45 milionů dolarů. A vlastně tohleto vždycky potřebuji zainvestovat. Tak samozřejmě u velkých společností, řekněme z ty první stovky, to není problém. Udělám vlastně tu transakci možná i během nějaké části toho dne. Jo, většinu věcí nakupuju po celý den, ale pak jsou pozice, kde třeba tu pozici buduju, já nevím, týden, že si to rozložím a průběžně to nakoupím, protože nechci samozřejmě svýma obchodama hýbat s cenou a to samé platí vlastně i na tom výstupu. A je to taková ta určitá limitující věc, která když se na některé společnosti už teďkom dívám, tak si říkám, dobře, než to vůbec začnu analyzovat, jsem schopen do té společnosti rozumně vstoupit a rozumně vystoupit. Takže kdybych ti měl říct, to jako určitě společnosti někde s tržní kapitalizací, řekněme pod 2 miliardama, to už se u mě bude objevovat velice vzácně. Honzo, teďko na investiční konferenci budeš mít 2 mastermindové skupiny. Což znamená, že budeš mít vlastně 2 malé skupiny investorů do 15 lidí, se kterými budeš probírat 2 témata. A první je, jak postupovat při akciové analýze společnosti. A druhé téma je aktivní správa akciového portfolia. Pojď nám říct k tomu tématu, jak postupovat při akciové analýze společnosti. Co konkrétně tam budeš probírat a proč by na tu tvoji skupinu měli investoři přijít? Tak myslím si, že vlastně ty zkušenosti, které můžu investorům předat, v případě ty první mastermindové skupiny by měly být primárně, jak vlastně identifikuju ten první nápad, že proč se začnu vlastně na nějakou společnost dívat a pak jak tam postupuju. A zejména bych se chtěl vlastně zaměřit na to, kde hledám vlastně informace pro jednak já si potřebuji nějakou tezi vybudovat a pak si tu tezi potřebuju buď vyvrátit nebo potvrdit. No, to znamená, budu se specificky vlastně a budu se snažit i detailně uvést příklady, že když jsem něco analyzoval, kam jsem si chodil vlastně po zdroje informace, které informace podle mě jsou důležité. A rozumím tomu, že samozřejmě já jako profesionální investor mám přístup k některým typům informací, které, řekněme, drobní investoři nemají, protože my si část informací vlastně platíme přístupy na konference, nějaký analytický research, ale kromě toho existuje vlastně další velká spousta informací. Zase některé jsou třeba i placené, ale jsou mnohem dostupnější. A zkusím vlastně nastínit aspoň typově, že vlastně jaké typy informace by člověk měl hledat, aby si vlastně tu analýzu správně udělal. No a co se týče toho druhého, ty vlastně druhé mastermindové skupiny, to je aktivní správa akciového portfolia. Aktivní správa akciového portfolia, tak tam už se vlastně dostanou z té úrovně ty jedné společnosti vlastně na ten pohled přes celé portfolio, jak si správně to portfolio poskládat. A z mého pohledu jsou tam takové asi 2 klíčové otázky, nad kterými stojí za to uvažovat. A sice, jak moc společností tam mít, to znamená, jak to portfolio je koncentrované nebo diversifikované. A samozřejmě nejenom jako z pohledu počtu, ale třeba i z pohledu jako témat nebo z pohledu toho, jakou velkou šířku trhu mám tendenci analyzovat. No a ta druhá otázka, která podle mě je relevantní, která vlastně ty 2 otázky spolu souvisí, je,
jak dlouhý by měl být můj investiční horizont, protože ono to vlastně pak spolu souvisí, že já nevím, pokud mám koncentrované portfolio, tak se možná můžu dovolit věnovat si analýze podstatně více času, než když bych měl v portfoliu 200 společností. Jo, a na každou už tím pádem nemám čas strávit tolik času, jak kdybych měl v portfoliu třeba 12 společností. No, to znamená, je to vlastně takový ten celistvý pohled na to, jak si vlastně to portfolio zkonstruovat, aby dávalo nějaký logický smysl a aby vlastně naplňovalo ty cíle, které investor může mít. Je potřeba jít nejprve na tu první mastermindovou skupinu a pak na tu druhou, nebo každý si může vybrat, jakou skupinu chce? Já si myslím, že ty témata jsou jako oddělené. Samozřejmě trošku se vzájemně doplňují, ale z mého pohledu myslím si, že není to tak, že by neúčast jako na jedné skupině vylučovala účast na ty druhé. Myslím si, že vyloženě záleží na tom, co ti investoři, jako který ke mně přijdou, budou cítit jako potřebu dovědět se nějaké nové informace a zlepšit se v tom. Může se taky stát, že některé věci, které vlastně budou povídat, už někde buď četli nebo slyšeli, protože přece jenom vlastně ta moje metoda není jako něco, co by bylo až tak unikátní, že by to nikdo jiný nedělal, je to spíš o ty praktické aplikaci. To, co tam asi zazní unikátně, jsou ty moje zkušenosti z ty praktické aplikace těchto strategií. Protože ty máš kolik, 25 let zkušeností s investováním? No už skoro 30, už to máš už 30 let zkušeností s investičními trhy, tak tam už nějaké zkušenosti budou za těch 30 let načerpaný. Je to tak. Vlastně tohle je něco, co samozřejmě v tom investování všem investorům bude pomáhat, že vlastně s tím nabíhajícím časem už si něco prožili, nabrali nějaké zkušenosti a vlastně pak i ta orientace ohledně odhadu budoucího vývoje je pro ně lehčí. Samozřejmě člověk ty zkušenosti buď může sbírat na tom, že se učí na svých vlastních chybách nebo úspěších, anebo vlastně se snaží učit od někoho jiného. Já jsem strašně ráda, že vůbec sdílíš ty tvoje zkušenosti a znalosti, protože ne každý chce sdílet takhle své zkušenosti a znalosti. A v rámci České investiční konference tam bude vlastně ten mastermindový blok, kdy si účastníci budou moct zvolit ze 40 témat a vlastně sestavit si program na míru, takže si vybrat z těch 44 mastermindové skupiny, kterých se účastní osobně. A vzhledem k tomu, že ty budeš mít 2, tak samozřejmě pak budeš mít prostor jít sám na 2 mastermindové skupiny. Jaké ty si vybereš z programu? Jaký tě nejvíc zaujaly? Je tam spousta zajímavých témat, samozřejmě ještě nevidím vlastně, jak je ten časový program, takže mně se může stát, že vlastně na to, co bych potenciálně šel, tak může být překryv, že zrovna já povedu v tom okamžiku svoji mastermindovou skupinu, ale určitě vlastně ty témata, které třeba mně jsou jako mnohem bližší, jsou tematické, řekněme nějaké sektorové, to znamená, viděl jsem tam Juraj Podradský o umělé inteligenci, Jirka Dopita tam má vlastně o sektoru mediálních společností Netflix a všechny vlastně ty streamovací společnosti. Co mě tam tak ještě napadá? Samozřejmě jsou tam i témata typu to, co vlastně budu dělat já, vlastně nějaký pohled na třeba algoritmické obchodování nebo nějaké jiné styly vlastně investování. Já když jsem se vlastně na tu listinu podíval, tak myslím si, že spíš jako budu mít problém, které 2 témata si vybrat. Jo? Že těch témat, které bych jako určitě chtěl slyšet, tam bude mnohem víc, než budu mít příležitosti vlastně navštívit. Já mám strašnou radost, já se na tu konferenci hrozně těším a jsem zvědavá vůbec na ten vibe a myslím si, že díky tady těm malým mastermindovým skupinám bude prostor se seznámit se strašným množstvím jako investorů v rámci těch malých skupin. A právě co je mým cílem i to, že tam nebude sdílení těch zkušeností a znalostí od řečníků směrem k účastníkům, ale i od těch účastníků směrem k těm řečníkům. A vzhledem k tomu, že i ty budeš součástí jiných mastermindových skupin, tak určitě o to víc zajímavých informací se zazní v rámci těch mastermindových skupin. Zmiňoval se Juraje Podradskýho.
Já mám strašnou radost, že po 10 letech se mi podařilo ho dostat na konferenci, protože asi víš, že Juraj vůbec nikde nevystupuje, nedává žádný rozhovory a vlastně na ten 11. ročník souhlasila, že přijde, tak já mám ohromnou radost toho, že právě Juraj tam vystoupí a jak ty, taky Aleš Vávra, vlastně vždycky mi říkáte, že Juraj je taková bedna. No, jako samozřejmě Juraj je nesmírně talentovaný, nesmírně pracovitý. Určitě jako já asi jsem trošku privileged, že mám možnost vlastně číst jeho zprávy, mám možnost se s ním občas potkat a to je určitě člověk zase, pokud si někdo bude sestavovat vlastně svůj program, tak měl bych ho někde hodně vysoko. Samozřejmě rozumím tomu, že vzhledem tomu, že tam je 15 míst, tak asi ty jeho místa se vyprodají relativně brzy. Ale jak jsem říkal, jako myslím si, že i jako vlastně, když jsem se díval na celou tu listinu těch účastníků, tak možná některé jména nejsou zdaleka tak známé, ale z mého pohledu všichni ty lidi jsou vysoce kvalitní a jako říkám sám za sebe, jako kdybych asi měl tu možnost, tak si fakt dokážu představit, že bych seděl třeba na nějakých 8 mastermindových skupinách. No. Co mě mrzí je, že připravovala jsem taky long short talk, protože jsem si říkala, že by bylo úžasný mít vyloženě diskuzi, kde by se o jedné společnosti bavili 2 investoři. Jeden by byl na té short straně, jeden na ten long straně. Bohužel ty, Michal Semotán a Matěj Turek byli jediní, kteří se k tomu tak nějak jako toho chtěli zúčastnit a nenašli jsme jako společnost, o který byste se mohli takhle pustit. Mrzí mě, že to nakonec nedopadlo, že jsme vlastně nenašli právě dvojici, kteří by se právě pustili do takového talku, protože z mého pohledu si myslím, že by to mohlo být opravdu zajímavá diskuze, protože přece jenom to, že jeden si myslí, že ta akcie je na long a druhý si myslí a interpretuje ty samé data, ale vnímá to jako shortovou pozici, tak by to mohlo být hodně zajímavý. No a ono někdy to ani není jenom, že interpretuje ty samé data, ale vlastně z mého pohledu tohle je možná i to, co na ty svojí mastermindové skupině budu říkat, že část vlastně toho analytického procesu je pochopit takzvaně, co si myslí ta druhá strana, protože člověk se vždycky vlastně vymezuje vůči nějakému názoru a to je jako strašně důležitá věc, vlastně vědět, jaký je ten převládající názor vlastně trhu ohledně té společnosti a čím já se vlastně liším a v čem je ta moje sázka, jako že ten vývoj bude vypadat jinak. Jo, z mého pohledu vlastně ono to vypadá, že já řídím koncentrované portfolio, je tam jenom 25 investičních nápadů a že jak kdybych vlastně skoro nic nedělal, protože těch změn udělám strašně málo, ale ve skutečnosti ty rozhodnutí nejsou jenom ty, řekněme, že něco zařadím do toho portfolia, ale taky, že něco nezařadím. Jo. A většinou, a to je vlastně gro ty mojí práce, protože když to vezmu, v průměru roku se podívám na 250 společností, a za těch 18 let jsem v průměru 4 společnosti ročně dal do portfolia. No, to znamená, udělám 246 negativních rozhodnutí, že ty firmy nejsou dostatečně dobrý na to, aby v tom portfoliu byly. A dalo by se říct, že vlastně u každý někdy je to jenom ocenění, ale někdy třeba z mého pohledu je to určitá nejistota ohledně vývoje, že já chci mít dostatečně dobrou kontrolu ohledně toho, jak si myslím, že kam se ta společnost bude v budoucnu vyvíjet. A ta diskuse jako mohla být zajímavá v tom, že vlastně celé to investování není o tom, že člověk má vždycky pravdu s každou investicí, že každá investice mu vyjde, ale vlastně rozumět i trošku tomu, že jak se pohybovat vlastně v té míře nejistoty. Jo, že jasně někdo na něco může být pozitivní, někdo je na něco negativní, ale pak, když jako bychom se spolu bavili, tak by bylo vidět, že možná ty odchylky jsou podstatně menší, než si člověk myslí. Jako to není o tom, že jeden by říkal, tahle ta společnost je vyloženě podvod a ten druhý by říkal, tohle je to nejgeniálnější, co může být. A ty nuance jsou strašně malé, že jak vlastně ta hrana toho rozhodnutí mezi tím zařadit to do portfolia, nezařadit to do portfolia a vlastně dokáže být tenouka. Super, Honzo. Moc krát děkuji za rozhovor. Uvidíme se 11. listopadu v hotelu Pyramida. Jo. A nejenom na těch tvých mastermindových skupinách. Děkuji moc, Lenko, za pozvání. Já se moc těším a
vlastně začínáme další 10letku konference. Tak, Začínáme další 10letku. Tak doufám, že ještě se dožiju i toho, že se budeme bavit, až tady bude 20 let vlastně konference. No.